A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Linda Bartošová. Linda Bartošová je mladá, podle mě nadějná novinářka, když to říkám já, je to velká lichotka, protože já z novinářů nemám většinou dobrý pocit, ale z vás ho mám. Děkuju. A dokonce se mně líbí i ta vaše neobvyklá cesta, protože líbí se mi, jak ona narušuje všechny ty místní zvyklosti a ty předpoklady a ty tradiční jaksi předsudky, protože vy jste byla Miss 2012 nebo když? Byla jsem druhá. Druhá. My se tady podíváme, tady máme nějaký fotky. 2012 byla druhá. Už tam jsem našel rozpor jedni noviny, nebo novináři tvrději, tady jste, že někde jsem čet, že vás potkali v obchoďáku a řekli vám, abyste se zúčastnila, jinde píšou, že vás tam poslal ten deník, pro který jste pracovala. Oboje je pravda. Jo, čili deník vás tam poslal a oni vás chytli v obchoďáku? Deník mě, ne. V tom obchoďáku se odehrával ten casting. Aha. To už je začátek takového toho archetypálního příkladu. Já jsem pracovala právě v pardubickém deníku jako stážistka, protože jsem chtěla na žurnalistiku a oni mě tam vyslali, abych udělala rozhovor s těma slečnama. Aha. A až tam teda si mě všimli, asi měli slabý ročník, tak mi řekli. No ale tak vy jste byla druhá, chvíli jste se věnovala modelingu, ale pak jste se vrhla na to, co vás zajímalo, což byla žurnalistika. Je to tak, já jsem začala studovat. Ano, začala jsem ji studovat vlastně hned ten rok, kdy jsem byla Miss, což vytvářelo na fakultě sociálních věd docela vtipný situace, ale normálně jsem studovala jako všichni ostatní. Ne, tak to není ani problém jenom fakulty, to je problém velké části českých intelektuálů, jak může Miss pak být dobrou novinářkou. Jako na druhou stranu, já musím říct, že se jim trošku nedivím. Jo. Tak si vem tedy, by prostě ve 20 nebo 20letá holka přišla do České televize, do prostředí jako veřejnoprávního, řekněme toho správného zpravodajství, nebyl důvod, proč mi věřit, když to tak řeknu. Proč nevěřit? No, protože my tady máme spoustu příkladů misek, který se do zpráv dají, sice třeba dělají trošku něco jiného. No, v komerční stanici. No já bych, ale tak v komerční stanici jde hlavně o umělecký dojem, ne o tu zprávu jako takovou, že? Určitě, ale já si prostě myslím, že nějaký ty stereotypy možná na místě byly a já jsem jenom ráda, že jsem je teda tak doufám myslím, že pro už vás proměnila. pomalu dostávají. Ne proč, jako? Přece to s tím nějak nesouvisí. Vy si můžete být nezávisle krásná, nezávisle chytrá a nezávisle výborná ve své práci. Jako, je to samozřejmě ten ideální příklad, ale já říkám, to znám od sebe. Taky spojujete všechno, to je skvělý. No. Ne, já myslím, že jsem to i trošku v těch rozhovorech třeba i nadnášela, že mě jako na mě nikdo neútočil. Já jsem prostě měla jenom takovou tu chiméru v hlavě, jakože já to teda musím dokázat, protože jsem měla tu korunku a třeba mi někdo proto nevěří. Ale já jsem to kdysi zažila, jsem jenom řekl v divadle, že budu v komerční stanici něco dělat, ani nevěděli co, a všichni se zhroutili, co jsem to provedl. Takže to je taky, to je předsudek jenom, to je ta... Tak trpíme jima všichni, no. To prostě já ne, je. Už. Ne? Jste dělala zahraniční zpravodajství, že jo? Nebo dělám v tom času. Pořád. Děláte pořád. Mm-hmm. No, tak a to vás baví, nebo chcete dělat domácí? Koukal jsem, že jste... Tohle se mi líbilo, tahle fotka se mi líbila, to je z vašeho Facebooku, nebo z čeho? Ano, ano. To je severokorejský, z jihokorejský. Ano, to byl a velký zlom. Napsala díky kluci a mně se líbí pod tím, že tou předsedou odborový komory bude nadále Josef Středula. A... Tohle já vždycky miluju, jak jsou světové zprávy a dole je v Jablonci pršelo. A daleko, všechno, no. Ne, daleko víc uklidňující jsou ty dolní, ty český. A já, když se chci uklidnit, tak si dám jenom z domova většinou. A tam jsou takový úplně, že křižovatka v Přerově a tak dále. A ty světový bývají znepokojující. Občas je to ale naopak. Tohle je takzvaný crawl, takže tam plazí podle toho anglického výrazu a občas právě máme třeba něco z regionu a musíme rychle dát, vědět, zpráva. Že máme teda breaking news, tak tam potom běží žlutý řádek právě třeba... Podrobnosti připravujeme. Třeba na reportáži o medvídcích. Podrobnosti připravujeme, což jde tak 3-4 hodiny.
To není pravda, my jsme velmi rychlí. Jo, no ale tak, a vy jste pořád v té redakci? Já jsem redaktorsky ukotvená v zahraniční redakci, ale když moderuju, tak moderuju všechno. I ty medvídky občas. A tak tohle je docela dobrá redakce, bych si troufnul říct. Děkujeme, já si to taky myslím. To je pan Kubal to vede, ne? Ano, pan Kubal. No, to je jeden z mála takových dobrých. Jinak většina novinářů se mi zdá dost špatná. Ale tak vy jste dělala, jste moderovala 24 nebo něco takového? No, moderuju i na 24, ano. No, 24, já jsem to dělal strašně rád, protože já u toho usnu do 24 vteřin. To byl takový poklidnej, právě i v Jablonci prší, a i ten tón byl takový líbezný, protože si pustíte ty CNN break news, znělky, bordel, tohle teď Trump řve, tyhle, válka hrozí, teroristi, a pak jsem si dal vždycky tohle, a tam bylo, že v Jablonci pršelo, ale že to vypadá, že to přestane, pak že je zácpa věčný a takový, a do toho ten i ten tón byl takový jako poklidnej, takže... Kdo tam dal nějakou pecku, abych nemluvila? Vám? Dobrý. Už dobrý. Do toho? No, no, no. Mě to trošku uvízlo v krku, v pořádku. No tak... Jste chtěl mít čas pro sebe, já to chápu. Ne, nechtěl, já jsem viděl, že se dávíte, tak jsem to zachraňoval. A říkal jsem si, ona chce dělat noviny a neumí pít do správný trubice ani. Jako novinářka, představte si, že bychom měli nějaký důležitý... No a teďko, když třeba děláte rozhovor, už taky ne? Dělám, dneska jsem třeba měla rozhovor s panem premiérem. No a tak si to připravíte nějak? Uděláte si jakou osnovu? Připravím si to, no. Protože v té politice tam to bez toho nejde, že? Pan premiér mě dnes nařkl, že jsem měla zadání, tak zadání jsem neměla, chystám si to sama, ty rozhovory. A chystáte si to sama, to znamená, že si připravíte nějaký okruhy a to vyplývá z nějakého redakčního rozhovoru ráno, když si určíte v rámci editorskýho. Tak třeba dnes jsem byla celý den na Pražském hradě, kde jsem pokrývala summit V4 a skupiny přátel Koheze. Jo, tady vlastně jsou což V4. Zní jako velmi abstraktně, ale jsou to v podstatě chudé státy Evropské unie. Nebo chudší, ta chudší část, střední a východní Evropa. No a to prostě celý den pokrývám, co se tam děje, vstupuju, dělám rozhovory. No ale tak tam nemáte na některé ty krátké rozhovory tolik času, ale když máte, tak si to teda připravíte. Ale já jsem myslel, jestli ráno na redakční poradě se rozhodnete. Máme poradu, ano, ano. A tam jste spokojená? Na té poradě? No jestli jako předložíte nějaký návrh a taky ho akceptujou, nebo jste zatím tak mladá, že musíte spíš poslouchat asi, ne? No jako nemusím, ale spíš poslouchám. Jo. Jako chtěla bych být právě i v tomhle razantnější, ale prostě se stydím často, no. No a prosím vás, váš osobní život, ten se vyvíjí taky dobře? Ten je výborný. Jo? Tak myslím si, že celkem můžete mít i problémy s tím, že muži mají až příliš velký zájem o vás, ne? Myslíte? No. Není to tak. Jestli ne, tak děláte někde zásadní chybu teda. Tím bych vám mohl pomoci najít. Definujte příliš velký zájem. No, že vám projevují náklonost muži ve větším množství, než je vám příjemný. Jsem řekl dobře, ne? No, to jste řekl úplně diplomaticky, veřejnoprávně až. Ne, veřejnoprávně není diplomaticky. O tomhle se nebudeme přijít. No, tak muži občas projeví zájem, někdy příjemnějším způsobem, někdy nepříjemnějším. Ne, ale že v tomhle ohledu asi netrpíte nějakým nedostatkem, myslím, že byste strádala nějak. Nevyhledávám. Možná jste náročná? Jste náročná? Jako partnerka? Tak mám svoje... Viděl jsem taky tam takový nějaký na Facebooku a to jsme sem ani nedali, aby jsme k vám byli decentní. Mám svoje představy. Představy, jo? No, mám. A kdybyste měla definovat na někom jiným, než jsou vaši partneři nebo partner, ale... Mám jednoho partnera. Dobře. Jsem velmi staromodní. No, já myslel třeba předtím, že jste měla partnera. Víte, já to jsem nemyslel, měla jako, i předtím. Ano. No, tak proto jsem řekl partneři. Dobře. Protože jsou-li víc jak jeden, je to množný číslo. Vážně? Teď no aktuálně mám jednoho, tak. Ne, ale to jsem nemyslel. Já myslím, jestli máte nějakou takovou předlohu muže, jako ne v konfrontaci s tím partnerem, ale takový symbol nebo... Já vám řeknu, co se mi strašně nelíbí, a to je přehnaná samolibost a přehnaná suverenita. To je vlastně to jako něco, co někteří muži mám pocit, jako pokládají za svoji přednost. A jak se to projevuje? To jako tlačí a mě to úplně odpuzuje. A jak se to projevuje učiva? No to jsou takový frontální jako nájezdy, prostě jak bych řekla, jako frontální dávání jako najevo teda, že jako budeš moje, to je úplně odpuzuje. A jak vám muž dá najevo, že budete jeho? No prostě jako nepřipouští, že bych ho třeba nechtěla, nebo jako... A to on jenom hraje, chuděra. Na ten drink, nebo něco takového. A to on jenom hraje. Myslíte? To on si hraje na sebevědomýho. Jo.
ten sebevědoměj řekne naopak, ty by si se mnou asi nešla, viď? Tak takový se mi líbí spíš. No, já myslím, taky máte vzor vy jako muže z románů nebo z filmů nebo z něčeho, takovou předlohu, která se vám líbila třeba v dětství? Nemám vůbec předlohu. Nemám. To je ale problém. Myslíte? To je problém. Vůbec. To znamená, vás nezaujal žádný mužský hrdina za celou dobu vašeho mládí? Ale ne, to určitě jo. Teď... A tak kdo? Teď se teda asi žádnýho nevybavím. No to vás moc nezaujal teda. Se snažím nemít jako tolik předlohy a žít si jako tak nějak podle sebe, což... Ale to já jsem si žil, viděl jsem v kině herečku a... Tak třeba... Kdo byla vaše no tě, žolka? Bylo Catherine Deneuve. Teď umřela Laforetová, krátce jsme spolu chodili taky. Tak dobře, tak teď mě napadá třeba herec Heath Ledger, taky už je mrtvej teda. Tak ten třeba se mi strašně jako... No, tak vidíte, on je to někdy důležitý. Jako křehkej rebel bych to definoval. No, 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 to je dobrý, to je právě člověk rád slyší, pak ví, na co to hrát, že jo. A pro ty muži je to... Jak byste hrál křehkýho rebela? No, tak to jsem já zosobně nejub. Jste řekla křehký rebel, jsem si řekla, jsme doma. Ne, ale vy byste mohla být taková, máte předlohu v té práci? Myslím, jako v novinářský. Jo, takhle, no tak tam určitě nějaký vzory jsou. No. Myslíte v českém prostředí? Ne, ve světovým. Ve světovým, tak třeba asi jako každý, kdo dělá zahraniční novinařinu nebo... Kor žena, která dělá zahraniční novinářinu, tak asi Kristýna Amanpourová je taková jako předloha, to je taková zahraniční novinářka CNN, vy, no, tak vy víte, dobrá. Máte to všechno. No, no nebo třeba ohledně toho Brexitu, který teďka hodně běží, říkal jste BBC a tak, tak Laura Kunzbergová se jmenuje, tak to je vlastně hlavní politická editorka, která jako ví o Brexitu asi nejvíc ze všech lidí na světě. A je fakt vždycky na tom summitu právě tam chodí a vy víte, že prostě ona to má všechno v hlavě, vy to tam hledáte v těch webech a ona to všechno jako no, nosí tak v sobě. To by byste tak mohla třeba tyhle ženy. To byste mohla být, ne? Doufám. No a za jak dlouho myslíte? No, je mi 26, tak... No do 30. Tak ještě tak myslíte? Takhle, ne, že do 30 musí, ale ve 30 už by to mělo být patrný, ne? Jako můj vývoj nějaký. No, že už jako, že říkají, ta Bartošová, ta je opravdu, to je třída. To si myslím, že je teda brzy. No, brzy, hele. No, tak kdybyste měl pocit, že jste jako hotovej člověk? 10. A pak se ukázalo, že se pletu. To se právě chci vyvarovat. No, ale pero mě dali v 11. Jako po tušce. Ostatní to měli od 7, já v 11 dostal pero. No, protože wow. Já nebyl schopný vůbec trefit sešit. Ale to je jedno. Teďko děláte i to, že moderujete teda 24. Kontinuální zpravodajství, ranní zpravodajství. To ranní, nemáte s tím problém? Já vůbec, já jsem jako ranní člověk. Čili vy chodíte brzo spát? Chodím brzo spát, ano. Jako když nejsem zrovna někde venku, tak chodím brzo spát. To je ale problém. Ale máme další problém, proč? Takhle, já bych s takovým člověkem, no tak já nevím, my jsme se neviděli asi vůbec. Že bychom se neviděli? No, no, jo. Byste šla večer spát, já jsem vzhůru, no já pak spím ráno a to byste dělala ranní zpravodajství. No. Občas je to těžký. To je problém a myslete na to, protože je důležitý s tím partnerem mít taky čas na to být spolu, ne? Jsem ráda, že byste mi úplně předestřel můj život celý, jak by měl vypadat. Proto jsem vás sem pozval. No. Já jsem si říkal, já tu holku zachráním. Linda Bartošová!